Tak. To už teď a se vydává Jantek Snár, generalisty Moskvary na 38, 57. Vždycký kod tady je penice. Já jsem tady zmiňovala otce, který byl velmi úspěšný, již na Albertovci v roce 1990, kdy vyhrál mistrovství České republiky. No a my se můžeme podívat na Jana Exnera, kdy ten poprvé vyhrál, to bylo o 19. později, v roce 2009, vyhrál první mistrovství republiky, to bylo Kladruve, pak také tady v roce 2011 vyhrál. No a v roce 2012 opět Kladruve, také v roce 2013 v policii. V loňském roce se teda neúčastnil z mistrovství republiky, mám to, že tenkrát bylo z těch důvodů, že se organizovala výstava v Praze, výstava Kočáru, výstavy Pražského hradu. No a tak uvidíme, jak se tady může. Tichu, jdeme hádlomu, dívamu, a?